to ještě není Mr. X, už jsem se lekl. Další tráva. Jaj, já zase nemám místo. Zdá se, že havaroval. Já nemám místo na nic, ty vole, já tam dole to budu potřebovat. Kvůli štípačkám a Claire. Potřebuji na ní mít aspoň jednu volnou ruku. Jo no, Jaroslave, už si napsal Shiloh, tady furt grilluješ, ty vole, Toma. A tadyhle to je zásadní otázka, která je stále nezodpovězena. Ale já to udělám tak, že si nevezmu healing, ty vole, podle mě stačí, když budu mít dost munice, ty životy nebudu potřebovat, jsem vyhealovaný. Stačí prostě neumřít. Ale vzhledem k tomu, že já jsem tak trochu expert. Lightning Hawk bude na pána, ty píčo. Lightning Hawk, ještě když na něj máš pak ten laser a prodlouženou hlaveň, tak to je vyloženě videoherní zbraňový porno. Odcházím. Hey! Leon? Claire! Hold on, I'll be right there. Okay. Claire. It's so nice to see you. Yeah, Tony Salieri, vitam vas. I'm in one piece. I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets? Unfortunately, no. But how are you doing? You know, just surviving. That's good. Yeah. Any luck with your brother? No, not yet. Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him. Damn it. You know what that means? Yeah. Dinner time. Claire, I think you should go. Don't worry about me, Leon. You take care of yourself. Claire, you need to go. Now. Ty vole, ty dopadající kapky, ještě si nepamatuju, že by dělali takovýhle dementní efekt, jak jim padají na tu kůži. Tady jsem tam mám někde blbě nastavený, ale takhle si nepamatuju, už by to vypadalo takhle špatně. Marvin, got a situation here. I'm surrounded by zombies. Marvin, jsou za plotem. Marvin. Damn it. Tak, tohle si to beru. Už mám tři prkná, ty tam neprojdou, to tam zablokuju kompletně. Nice, víc nábojů, tvrdá. To čo je za hru? Počkej moment. Jo. Sleduje před dvěma minutami a má dvě zprávy. Noob a to, čo je za hru. Hele, průměrný nový slovenský divák, co ti můžu víc říct? Prostě přijde, nejdřív ti to vpálí do ksichtů, že jsi špatný, ale potom se zeptá vlastně v jaký hře jsi špatný. Normálně mě... O? Tak. Z jakýho státu je, tak to fakt nevím. Neprozradil to v té chat historii, byla tak krátká. Ne, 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 pane Vongu, nelezte mi sem! Já přeležil tvá zeď, Američan. Dobrý, tady nejsou ty. Ta sednula. Tak už to odevři. Trailer za skvělé klipy na IT, vďaka kterým som sa dostal na tento kvapky v hře. Kus zapnul čtář. Už je dead? Měl by bejt. Jaj. Moment.
Já, oni se mi propadnou, ty vole, to nestíhám zablokovat. Moment, počkáme, až přepadne jak kus hovna. Zavřu to za ním. Teď si můžeme hrát. Kdy jsi viděl Resident Evil, keď jsou kina zatvorené? V Česku. Jednoduchá odpověď. Jaj, flashe, no. To máš pak ten instakill nože? Nebo jak to je? Si nepamatuju. Ty vole, to je náboj do pistole, yes! Ta hardcore obtížnost není zas tak zlá nakonec. Kurva, ty dva se vypotřebuju a už zase nemám místa, do píči. To je to opravdu nebol Leonův flash, protože ho zcizil, chápete? Ty píčo, ty vole, ten inventář mě tak sere v těle z těch hrách. Jasně. Není tady náhodou, ty vole, safe, ve které... Jasně! U toolboxu je ještě jihe. Jasně! To si děláš prdel, ne? Jak byli instantně za těma dveřma, děláš si prdel! To si dělají kozy, ne? Jsem se lek jak svině. Počkej, jak to mám equipnout? Jak se equipujou ty granáty? Jak se equipujou? Tady je unequip akorát. Na čem oni jsou? Jo, na mezerníku, dobrý. Clueless, vůbec neví, odkud střílím. Jak jsi sedl. Wow, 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 v klidu, jo. Ukážu ti, co dokáže Broka. A je on čo, baby. Tak. Ten má tu moji kudlu, ta ještě pojde sebrat. Dobrý, pěkná durabilita zbyla. Ta já se si vezmu, protože je hnedka tady na chodbě. Na co mám dvě pistole? V inventáři, tak abych mohl dual wieldovat. Tak, tohle se budu potřebovat, abych se dostal do sprch. Ondras, díky moc za novýho Saboša. Vítej tady, díky ti. Za tvýho Prima, čet tě tady přivítá, děkuju. Už máš pečetí, dvě. A jednu studentskou. Tak, já to jdu ukončit, každopádně. Mám dost nábojů, tak já ji tady zatím nechám. Skočím si ještě pro jeden Mad Monk. Nemůžeš mít studentskou pečet, neudělal si maturitu. Dobré noče. Já to ochladím. Fuj! Tak to ale zkombinuj, ne? Snad si nenecháš vidět, zajebalo dvě místa, ty vole, v inventáři, blbečku. Fuck, clueless, Leon. Tady jsou ty savey, ten se mi hodí, protože jsem dlouho nesavoval. Všimněte si, že jsem zatím neumřel od toho incidentu hned na začátku hry. Takový bůh já jsem. A tohle je na náboje do Broky, že jo? Píč, já jsem si měl spíš možná udělat náboje do Broky. Nuvero 007, díky ti, tak tady za novýho Saba, vítej tady, díky ti za podporu. Kilečkem měsíčně, čet tě tady přivítá. Nějakýma opět srdíčkama a íčkama. Resident Evil 7 je lepší. Jak v čem? Jsou jako odlišný hry. Minimálně teda tou perspektivou a obě dvě jsou super. Tady se tady nechám. Použiju save a uložím Incribon. Veď jsou naskriptěný, aby tě nechytili. Jo. To jsem samozřejmě viděl. Tak, co teď? A jdeme použít... Do... Píči,
zavřít tohle okno za prvý a za druhý to stíhnu možná. To bude dobrý zvuk. Tete. Pa. Pa, pa. Intenzivní. Monak S. Jaj, oni jsou i tady, to je zlý, to je zlý. Na to už nemám dřevo. Ty píčo, těch tu je. Teď jsme pěkně v prdeli, Hawkinsi. Dostat se ty, já jsem měl jít, já jsem píča, já měl jít ty vole přes ty kancly a ne tudy, já jsem fakt dement. A zase na druhou stranu chci otevřít tohle. Už nepotřebuju, ty vole mrda. A ah, detonátor, no vidí, ten taky potřebuju, ale do něj musí být baterky, ne? No jasně, že jo. Moment, jednu bych mohl zablokovat. Tak pojď ty skurvy synu. Tak pojď, ukaž mi! To je hardcore obtížnost, ta nejtěžší, co tu je. Pěkně na píču. Cože?! OK, tohle bylo ale cool, jako nebulha. Co tady kroutíš jak kus hovna? No, tohle je píči. Skvělý, skvělý Leone, skvělý Leone, nech ho vylízt úplně po tobě. Já nemám ty životy. Já jsem si nevzal ty HPčka, do. Moment, chat, musíme veli... Ty pičo! Velice opatrně. Jebe jí, ona nejde trefit, ona je příliš rychlá. Ona je Quicksilver z X-Menu, ona prostě... Jak se volá ta hra před Resident Evil 2? Resident Evil 1. A píše se Akovov, Ako sa volá. Ne jak sa volá. Píča, vole, fakt normálně. Nedokáže ani konzistentně trolit. Idiot zasranej, dementní. Srdíčko ani hovno. Když zabiješ rychle zombíka, jak je menší šance, že tě kousne. Aha. Ty vole, tady to bude teďko jako docela risky, ale snad to projde. Největší topovka je stejně stejný Resident Evil 3 Nemesis na PS2. To bylo na PS1, myslím, ještě. To je to vyšlo 99, to ještě dvojka nebyla na trhu, myslím. A možná to pak portnuli na PS2, to je docela možný. Já jsem hrál namodovanou PC verzi. Až 4 byla na dvojku. Já si taky myslím, že Resident Evil 4 byla první, která startovala na dvojce. Resident Evil 3 byla ještě primárně na jedničku. Na dvojku možná jedině, že by to pak portovali nebo něco. Ale PS2 měla zpětnou kompatibilitu, že jo, takže se tam mohl narvat klidně disk z jedničky a hrát to na tom. Tak. Třu se 100% na dokupy. A savenout si to. Svědí ruka do piči. No, až najdu baterky, jak tohle budu potřebovat, teďko to nepotřebuju. Nemyslím si hrát dost dlouho, no protože jsem dělal ten úvodní boss fight, který nemusíš dělat s pistolí, že jo, ten mi zabral, no, 3 hodiny, no. dobrý stream, extrémně jsem se pobavil. Tak. Doba, kdy byla zpětná kompatibilita, samozřejmost. No furt je, ale jenom u firm, kterým na to záleží a neprodávají remastery 3 roky starých her. PlayStation.
Počkej, ještě můžu... Ne, dobrý. Zlá pětka má zpětnou kompatibilitu. No. Ne no, protože ty vole, si furt nemůžu zahrát to z trojky. Proto dělali Demon's Souls remake. Vyvoláme si snímek. Ty vole, tak to bych nikdy nenašel bez toho. Hráči Fortnite? O, proč ne? Za 100k, proč ne? Tak. Teď už můžeme projít tohle. Do prdele, já jsem si zase nevzal heal sebou, já jsem fakt dement. A hlavně ve Stars budou i baterky už, myslím. A už se nebudu vracet, ty vole, nejsem pusy, ne? Zcela jistě neumřu. Ten cápek definitivně žije. No, no. I Mr. Tesař se někdy utne. Ve Stars Office je i heal. To by kurva měl být, no. A já ten heal budu potřebovat, protože... Ty čuráčku. Pa, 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 jak já to udělám? Je, panečku, je, ten deštík, páni, to je grafička, Poktásty. Jenom projdu. Papa. Prostě odešel. Stars. Stars. Made in heaven. Tady lec je původní bunda Claire. A můžu stunnout a zdrhnout, to je co nice. A tady je dost návou dobroky. Podívej se na Veskruv stůl, Forsen honič. Má tady fotku, Rebeky. Musíš mít USB dongle. Jú, spray, dobrý, tak heal mám. Teď si udělám náboje dobroky zrovna. Tak nezasírám místo. Šipky hrát nebudu. A tady mám ještě jeden velký heal zrovna. To je super, ty vole, mi to dobře vyšlo. Baterie do detonátoru nahoře, což je zrovna poslední medailonek. Memíčko, kombíčko. Tady je pak ještě v tom stole něco, ale to musíš najít v fotce. Co mi ještě chybí? Pan Mýval. Počkej, je to tady furt červený? A ono tady je červený kvůli tomu, že já se nedostanu semhle furt, ne? Tak. Kde je? Kam šel? On to ventoval, super. Pičovně za rohem. Do píči, fakt je doslova literárně za lohem. Ta pojď mozečku. To je sráč. Já nemám nabito ani.
Vodku! Já! Ty píčo. Tak. Nemám píčo uhelník, bohužel. Tady to už mám vybraný. Co teďko potřebuji udělat? Jo, udělat bum bum prásk a nirvánu. Tatarapapa. Ještě musím zkontrolovat Marvina. Marvin spinka. Dnesky ho necháme být. Stále naživu. Jenom dělá BRG. Tak. Vezmu si jeden reheal, uděláme detonátor a jdeme dělat... Jdeme udělat bum bum nirvana. A dvě PC. Mám heal, teda save? Nemám, jasně že ne, do píči. Vyjebaná obtížnost, fakt jsem kokot, že jsem se do toho nechal prostě vybejtit. Zajdánku, díky za 23 měsíců, děkuju bráško za tvůj resaboš. To je ender čestka. Drž. Tvoje máma je Ender čestka. Ne, to je Elder čestka, chápete to? Teď jsem nebyl? Ne, nebo nejde jít. Počkej, moment. Tady by něco mělo být, ne? Psych, jebejdit, nic tady není. Hail to the king, baby. Veverčo, díky za 235 měsíců, ale Snakeu díky za 4, díky bratři. Hail to the king, baby. Je čas na bum bum. Zachovej si ke každému úctu. Kola spinning! Zcela jistě to nikoho nepřivolalo. Zcela jistě, chat. Tento malý výbuch. Neslyšela půlka skurvený stanice, plná květáko žroutů. Prosím, ne. Musím se podívat do deníčku. Milý deníčku. Žena Luke Hud. Tak, dobrý, jsou všechny tři. Maiden medailon. There once was a maiden from Stoneberry. Hello. She didn't talk much, but boy did she swallow. Jesus. Fuch. Milý deníčku, promiň, že jsem si tě nikdy nepsal, mám totiž důležitější věci na práci. Ne asi. Kevin a já své světo... Piča. Ah! U něj mountnul.
exploduj. To mě ale poserne. On není mrtvej! Ježiši, to je sračka ta lesta část. Píča. Tak si dáme ještě jednou. Ha? Proč tady nemám detonátor no battery? Aha, no jo, já nemám baterky. Lukáši, dík za 21 měsíců. Píča, to je tak na hovno, ty vole, zasraný likeři. Co teďko potřebuju? Já musím znovu do té Stars Office. S tím valvem teďko, ale ideálně bez rýpů. Já musím zabíjet toho jednoho likera, ale můžu tam zrovna odpálit. No, aspoň víme, že tady je ten cápek. Je dead, takže nemusím plejtovat náboj. Se vždycky vyplatí. Hail to the king, baby. Tak, teď na toho likera jebu a prostě ho projdu. Pa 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 pa. Jak kdybych šel doma do kanclu, mám to v píči. Se hodí, se na mě zase skočí, jak mu to narvu do držky, kokotovi. Já jsem si nechal moc věcí. Dobrý, tentokrát to projdu. A ta ústa chodba je strašně úzká, ty vole. Musí být na strope, aby si ho prošel to píču se, jinak ho tebe vždycky zavadí. Já ho nechám, ať mě projde. Později, dementě. Tak, jsem se už určitě nebudu vracet a nezapomenu na něj, že je v téhle z té růmce, teda v téhle chodbě, kde je svat. Teda Stars. Až se budu vracet, tak to bude naprosto v klídečku. Hraju to na tu nejtěžší obtížnost, protože jsem dement. Teda jako četně k tomu vybejtil, klasicky bez odměny, ale jako mrdám je, no. Zase jim dokážu, že jsem nejlepší. A pak na to píchám. Tak jdem. Tentokrát tam nezhebnu. Boy speedrun. Hele, koky, prosím, nepíš furt sračky, ty vole. Drž píču už, vole. Sleduješ 28 minut, napsal si 28 zpráv a ani jedna nebyla doslova smysluplná. Prostě si udělej nový účet a troll z něj, kokote.
Kde byly ty náboje do pistole? Jebe. Díváš znovu RE8, že jsme dohrál tenhle rok dvakrát. Hail to the king. Lážo, děkuji ti za 21 měsíců. To by bylo. Jsou Resident Evil, který jsem nehrál. A to jsou takový ty spin-offy. To je taková píčovina, tenhle nemá. Jaj! 4 náboje v zásobníku, ty vole. Že by? Nice. Tak, tentokrát žiju. Mám všechny medailony. Čas vypadnout. No jo, vlastně ty vole, ono si to tady zablokuje, aby si nemohl utíct. A to nevíš, že tam bude další? Nebude tam další. Ještě tam je na té chodbě ke Stars, ale toho jsem tam nechal vědomě. Tady žádnej nebude. Resident Evil 1 jsem nehrál originál z 96. na PlayStationu, vždycky jsem hrál variace na ten remake na GameCube z roku 2001 nebo 2. Cink. Ding. Bing. So it goes underground. Huh. That's it. That's our way out. Lieutenant Branna! Marvin! It's time to go. Hey, Marvin. We need to get you to a hospital right now. No, no, I... Hail to the king, baby. Save yourself. Come on, I've got you. No! Look, we can still make it out of here together. Just can... It's too late. I tried, Leon. But I couldn't stop it. We can't let this thing spread. It's on you now. Just go.
understand. Ještě měsíc a budou tam ty štavnatý tři roky bů, taky se chystám projít celý RE2 s bráchancem. I won't let you down, Marvin. To je zavře, ty vole, a přitom můžeš normálně odejít. Nebo nemůžeš? Píča, nemůžeš, když to procházíš poprvý. A nebo musíš tohle otočit. No jasně, ty potřebuješ tohle. Kurva. To je ale pojeb. Co už no? Díky ti, Gildere, za 200 pádíčko. Díky ti, bráško. Štěm na tý tři roky. Chystám se projít celý RE2 s bráchancem. Brátromilem. To je nice. Ty vole, jedinej safe. Vy zasraný škudlílci, jebu vás. Ding, ding, ding. Tak, potřebuji něco, heal mám, náboje taky, víc toho nepotřebuji. Jsem happy. Jaký pojeb mě očekává tady dole? Píča, tady nebudu mít to USBčko, abych si otevřel srandu, co je tu schovaná. Oh well, beggars cannot be choosers. Nejasný, klasický granát, extra silný. To se je nástava na Lightning Hawk, tohle nejde projít. Ty už myslím nic není. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Tenhle cápek je průměrný tool posluchač, co nepochopil, že to třetí oko má být na čele, blbečku, ne na ruce. Tak, oběhneme si rychle munici a zkusím ho rozsekat, uvidíme, jestli to bude first try, nebo jestli dostanu přes piču, inventář moc a prázdný. Tak uvidíme. Ty vole, dva nady, nice. Co to Wings dělá? Od 1 do 10, jak moc se těšíš na Marvel Spider-Man 2? LOL. Jo, jako hru. No, ale by mohlo být nice. Už mám oko venku. Kuku! Píčo, jak to tady rozjebe jak neandrtálec. Don't smash it, don't smash it! Oh. No choice. Gotta take it down. No choice! Ty vole, ty se chytáš rychle, Leone. Ne, ne. Už jsem narazil na Tyranta ve druhém Residentu. No. Ve druhém Residentu je jenom ve formě Mr. X, Tyrant. Měl
mělo to být 10, ale jsem se překlik, sorry. Mělo to být 10, ale překlikl jsem se. Stávají nejlepším z nás. Tom se taky takhle překlikával často, si pamatuju. Díky ti za to kýlečko, bráčko. Dabere, díky za 200, díky ti. Pa. Roste mu bicákos. Tak co je? To je kunda. Pa pa. Já už mám munici. Do prdele, ty vole. Je to zase větší. Ono to roste, proboha. Jsem bez munice. Jestli tady ještě nějaká nezbyla, jak jsem pěkně v prdeli. Nice. Kam šel? No jistě, plánuje pojeb. Ty pičo, ta sednula. Later, bitches. That one, true baby. Někdo mě sleduje? Zcela jistě ne. Tak. Na hardcore, panečku, bez jedinýho damage, tak se mi to líbí. Je určitě mrtvý, je dead, konec, rip. Stejně jako ten Birkin ve filmu. Na 3 rány a konec. Okay, dobré, máme všechno vylutěno, takže mi ještě zbyly náboje. No, jsem back. Co tady máte dobrý, hoši? Aha, proč ne? Tady ten remake má problém, že ty scénáře A a B obsahují časový paradoxy. Jo, jasný, to obsahují, no.
To je horší než v tom originále, tam jsou udělaný jako líp ty scénáře A a B. To je jako vada na tomhle remakeu, že ty scénáře na sobě nedávají smysl, to Ačko a Bčko. Když to v tom originále to bylo lepší, třeba s tím, že Mr. X je jenom v Claire B scénáři nebo něco takovýho. A co se děje v Nasem State? Veris dnesní vlade Corika, zaprodává náš české občany a chce nám zebrat svobodu. Ty se nebojí zebudem bez nasik českých tradic. Slušný start tématu po půlnoci, jako nebál se z toho. No jo, vlastně. My teďko musíme, ty vole, přes zasraný... parkoviště, ty vole, to bude bolest. To bude bolest, kurva. Damn. Need a key card. You gotta be kidding me. Get off of me! Hey! Who is that? Stay sharp! Lower it. FBI. Sorry. Thank you. For your help. Surprised you made it this far. FBI, huh? What's going on here? Sorry. That information's classified. Where are you going? Do yourself a favor. Stop asking questions and get the hell out of here. Hey, I'm not done talking to you. Má teprve kabát, nuda. Tak, tady ten pes je teďko vyřešený. Na chvíli, což je dočená svít, nebudu lhát. Tohle je reference na ten nový film. Není, tam je Ada až úplně na konci v potitulkový scéně, takže... co je tady? Do píči. Dokolika to dneska vidím? Nevím, dokud se budu bavit tady. Já jsem taky FBI, Federal Breast Inspector, super. Piče, já si nepamatuju. Kudy mají lepší nejdřív. No, to asi brzo zjistíme. Marku, dík za gifted saba, díky ti, bráško. Já nemám žádný náboje, do hajzu. Agent Hitler, FBI. What the? On nechápe, že tím říže může projít. You bastard. Teď prohrávám proti dveřím. Píča, tuhle část nemám rád. Já jsem si nenechal granát na to. No, když to nezahraju jako píčus. Hello?
Hey. I don't believe it. A real human. Yeah, Johnny Salieri, vítám Hello, vás. Hello, human. You been here long? Long enough. Are we the last ones alive? No. No, there's a few of us. Huh. That's good news, I guess. Yeah. That's of course Irons sent you. Irons? You mean Chief Irons? Is he still around? Who cares? Hopefully he's somebody's dinner by now. What do you mean by that? He's the bastard that locked me in here. I'm sure he had a good reason. He did. I was about to blow the whistle on his dirty ass. I'd have done the same thing to him, I guess. Hey, I'll make you a deal. Unlock this cell and I'll give you this. There's no other way out of that parking garage, believe me. Sorry, I can't do that. I have to talk to the chief first. Look, we're both prisoners in this station. So either we play nice and help each other out. Shit, it's coming. What? What's coming? Come on. Come on, don't be an asshole. Okay, you need this. Just get me the fuck out of here. Oh my God. Who is that? It's just me. So you can put that thing away. I don't even know what happened. It just happened so quick. I told you to get out of here. You wouldn't want to end up like Ben, would you? You knew him? He was an informant. Had information of use to my investigation. Now that we're what he said was true? Floyd! Hey, you can't keep walking away from me. I don't even know your name. I'm Leon Kennedy. Find a way out, Leon. Before it's too late. Then we'll talk. Name's Ada. Well, I guess the deal's on. Povolení na parkování. Jupi! Petko Official, dík za novýho Saboša, děkuju ti, bráško, za podporu streamečku tady, kilečkem, díky, bráško, chat tě tady přivítá, bouřlivým potleskem, jak kdyby gladiátoři právě nastoupili. Nice, s tím se dostanu ven. Jaj, do píči, tohle je jedna v té tower a druhá je... Nevím. Jmenuje se Ada jako Cardano, výborně, super, kryptohoši už jsou tady zase. Z tohle to netahat, to je jednoduchý princip. Nechteli byste se s největšíma streamerama a youtuberama spojit a pomoct nám obyčejným občanům proti vlade a konečně ukončit trapení občanů České republiky? Protože největší silu máte vy na sockách, tady už nejde vůbec o zdraví lidi a už mi to trapí. Ne, já nedělám politiku, sorry. Musíš zavolat Aně Šulcový. Nebo Kovimu. Vítám vás. Hej, tudy vám můžu vypadnout, ale ještě můžu projít tu střelnici. Píča, vlastně já nemám ten parking permit, vole, stejně musím jít tudy. Petko, díky za gifty, celá pro misačky, díky, bráško. A pak ještě tady je vlastně ta týpačka na auto. COVID, to zní příliš jako COVID. Ne, asi náhoda. Nemyslím si.
Tak, to vyšlo. Hol, tady občas musíme províst menší čistku. Aby potom nevyběhli až půl zpátky. Svině, 100% to plánovali. Vidím do jejich mozečků. OK, ten no go. Rostomilé. A co je tady? Do píči, tahle místnost. Vstáváme, čuráci. Dobro. Jaj, do píče, já nemám dost nábojů, ty vole, na to, co tady je. Ale tady je něco, co potřebuju. Tenhle je zcela jistě mrtvý. Flashbang. Díky. Ani piča. Nope. Fuj. Neuvěřitelně velcí švábové. Modrá, to je na poison, do prdele, to ještě není nic na poison, ne? Girl, I'm a poison. Teď tady zpátky, blbečku. Dostal si já tuhle část demonetizaci na YouTube, jo, ale to je protože jsem to doslova natáčel dvakrát, pokaždý jsem udělal jistý nevhodný joke. OK, tohle přestávej sranda, dementi. Kdo má tu zasranou kartu? Nice. Nope. Tak, ještě je tady generátor a firing rage, to ještě projdu. Teďko máme krásný klíček, abych se dostal jináč. Šváby jsou super, vydrží jadernou hlavici. No, jako Keith Richards. To je rovnou tady, tak to je dobrý. Nice. First try. Tak nic, no. Skvělý, skvělý. Jadernou hlavici přežije každý, kdo se schová do ledničky. Jo no. Křišťálový lepce, tohle to názorně ukazovali. Píča, to nemám už kam dát. No vlastně mám. Já si udělám super fet. Dám si tady něco dobrého do nosu. Tak. Musí být ale vyložená olovem. Přesně, já to již moderní nejsou. Teď šuráček. Wow! To bylo hodně těsný, málem. Kámo, ale kurva, tak na co do něj střílím? Ty psi teda jako opravdu vědějí, kudy mali. Dobrý no. Dva náboje do broky. Úžasný. A to tady ještě bude určitě vyprcanej likr a další srandy.
Já tuhle obtížnost nenávidím. Jeden náboj do broky. Super. Ještě jsem tady z tyho chyb pročistil. Mám hovno, nemám nic. Absolutně jsem v piči. Okej. Okay. Jsi na střelnici, tam budou náboje. Drž píču. Ohnutej klíč. Dva na firing range a já ty vole se nedostanu k náboju. Zpráva od pana Mívala. Tady musí být nějaký náboje vevnitř. Dobrý jo, to je fakt skvělý, to je úžasný. O, tady je film, tady je vyprcaný film. Ty vole, to je zlý, já jsem v piči teďko, já nemám ani grana. Do hajzlu, já jsem se neměl jíst. Dobrý, ona už je tady taky. Rychle na střelnici. Dělej. Náboj do broky, cool. Nemám kam dát, nemá, healnem. Ještě něco? Dobrý, to je všechno. Tady je ten film. Polez, ty sračko. Dobrý flik. Jsou tam ještě dvě handguny. No očividně nejsou, to je červený pack, to není, to nejsou náboje, protože to je modrý. Jdeme si odevřít. Kufr. Medic Sway, dík za 55, díky, dík, bráško. Ten film nepotřebuju. I když, jestli na něj mám místo, tak ho můžu asi vzít, když jsem je zabil. Ale já nemám pak kam dát tyhle věci. Tyhle ty čokoláde už jsou aj tady, to je pěkně v prdeli. Hezky v klidu. Ne, nejsou tam na střelnici náboje do pistole, si myslíš, že tam jsou, protože tam je červený klobouk, ale náboje tam nejsou, protože tam místnost je modrá na mapě. Kurva! Já nemám Matildu. Tak, teď to musím dobře promyslet, protože nemám nic, ale ještě si můžu vlastně vzít kvér. Schováme Samurai Edge a jedeme už Matildu, protože do ní mám furt 15 a ještě to můžu tady lézt to. Lézt to už není potřeba. Tohle to tam najebu. Tada. To je hnedka lepší kvér. Mixed herby, jedny tady mám, klíč potřebuju, tohle může jít dovnitř. Lézt to si nechám, tohle je dobrý, broka jasný, elektrickou část teď nepotřebuju, teda že bych šel dolů. Jeden zelený zrovna sežeru. A já jsem fajn. Taky jsem fajn. A nic dalšího nemám, no. Tak. Safe nemůžu. Kam se jde deť, ty vole? Tam jsem to odevřel, že jo? Jaký kam šel ten, kam šla Ida vlastně. To je píčovina, ty vole. Tak, to šlo na hovno, ale co naděláš? Jo, tady je ten průchod zpátky, už vím. Jasně, že jo. A potřebuju... No asi nic, no. Musím to projít takhle. A tam pak je, myslím, konečně save room a i s inkem.
Ale jestli teďko přijde pičus. Ne, dobrý. Piri, díky moc za dvě kilča, děkuju ti, bráško, doufám, že se tady dobře bavíš, děkuju. Čas jít za panem Kloboučníkem, mrdám mistra X. Pan Dupík tady určitě nebude teďko. Nice. Dva náboje, ty piču. Vymrdaná hardcore obtížnost, proč jsem vás poslouchal, ty vole? Jsem fakt idiot. Jsem gullible kokot, useful idiot. Hail to the king, baby. 15, to jde. Náboje do broky. Náboje do magnumu, který nemám. Tohle se nevím kam jde, tohle je electrical part a to myslím, že potřebuješ tady dál, ne? Počkej, tady jako není ink ribbon. To si děláš prdel, ne? Do píči! No to jsem kurva nadšenej teda. Co s tím? Jdem. Autobus se dá bez něj, no. Až mám jeho, jak se vrátím. Pavli si, díky za 31 měsíců, díky bráško. Jího! Bomba. Do prdele. Tuhle tu část jsem zapomněl. What the hell? Dělej. Dobrý, fiuzička, nožíček, hodí. Nice. To mě vyhůl. Zdravím, pokračuj v tom, co děláš. Výborná práce. Kamo, ty máš být poloviční. To mě nemůže kousnout, to je dobrý. Teď jsem to neucpal, ne? Jo, vlastně ucpal, tak to je cool. V klidu. Piri, díky za dvě kilča, pokračuju v tom, co děláš, výborná práce. Díky moc, bráško, to potěší. Děkuju ti za tvoje dvě kila. Kam se jde s pičou hlníkovým klíčem? Tady ne, to je opatrovejš, ne. To se jde do u té star smrchy. Do linen roomu a tam je pípačka, abych mohl vybrat zbytek... zbytek... věcí, co jsou v... zavřený u zbraní. Nejsou tady náboje? Ne, to je pičovina. No, safe word nemám, to mě teda jako docela mrdá, ale co naděláš? No! Starwin Marvin se proměnil! Sorry Marve, já nemám dost nábojů na to, abych je zastřelil teďko. Je mi to fakt líto, ty vole, ale já opravdu potřebuji šetřit. Jako, zabil bych tě, ale teď nemůžu. Hail to the king, baby. To hraješ zase? Ne, to je poprvé, já jsem si vymazal pomocí Neurolinku Elona Muska paměť a teďko to hraju na first view. Budoucnost je nyní, staříku. Hezky v klidu. Kurva. Snad měli z druhé strany, já jsem píčus. Bez Residenta to nejde, ale jsou i novější, ale nevím, zda už jsou na trhu včera.
Víš, že už nejsou jakoby 90. léta, že ty hry většinou vycházejí digitálně ve stejný den všude na planetě. Že už jakoby se nemusíš strachovat, jestli jsou na trhu včera. Vezmeme tohle. Já nevím, kde je ten dongle, já jsem to úplně zapomněl. To akože mi neprýdá moje disketa z Dooma. Bohužel. Co to má zas na tom Madmong OMEGALUL? Co mám na madmong.gg/agraelus? Ty vole, určitě tam zase trolové z Madmongu dali nějakou nelichotivou fotografii mne. Tak, to je hotový, to je doslova jediný, co tady bylo. Nice, náboje do broky, it is then. Tak, a potřebuju tohle. Here we go again. Super. OK, takže tohle, tohle. To je sračka. Jone Salieri, vítám vás. Mrtka! Já jsem kokot. Dome, díky za 5 darovaných sabošů, díky ti, bráško. Děkuju. Děkuju za 5 obdarovaných hochů, pomocí tady duch Vánoc. Nice, díky ti. Pipipapapipapa. Se nečím, jestli to všechno pamatáš na spaměť, nebo jsi to aspoň dohledal? Ne, nedohledal, já mám paměť na věci, které nejsou užitečné v reálném životě, jako jsou videohry, songy a filmy. Ale tak jsem to udělal tak, že jsem si s toho udělal práci, aby to bylo užitečný. Easy clap. To by šlo. Jedna, nula, tři. Dva, nula, tři. Haleluja, haleluja, haleluja. Konečně víc místa v inventáři, let's fucking go. A kudla k tomu, mám dvě nyní. Hatch. Tabule, díky moc za novýho Primoša, vítej tady, díky ti za podporu streamu, kivečkem měsíčně a enjoy. Chat tě tady přivítá. Tak, co teď? Jak pak se jmenuje tahle věc v mojím inventáři, chat? Mohl by mi to někdo prosím přečíst, jak se doslova jmenuje tento key item?